No mám, no mám, no. Oj. Vypověděm, že se na once může znaleš i jíst. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šustečka. Což podobně nějaký té kočepíly. No, ladná šustečka. Ale to nevyglądá, že by to dlouho tu ležalo. A to by už zhruba radšej trochu tenší, jak na polovi května. Pięknie.